Tohle já už prostě nedám, kámo. Tohle už prostě nedám, tyva, to není možné. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u 292. a dost pravděpodobně i posledního dílu Let's Play ze hry Minecraft, protože se stala věc, kterou absolutně nechápu. Jestli mi tohle to někdo vysvětlí, tak budu strašně rád, ale podívejte se, co se mi stalo se světem. Já nevím, čím to je, jak se to stalo, nechápu, jak to dotyčnej dokázal, ale prostě podle mě to je tak, že nevím, že se mi někdo nahackoval do počítače a prostě mi takhle rozbombardoval brutálně celý svět, nemám ani žádný level, nemám žádný vybavení a jdu se dost, jako podívat, spanul jsem se tady a jdu se podívat, co je tady za škody, snažil jsem se nahrát i ty savey, ale nechápu, jak to dokázal, jestli se mi přihlásil, protože já jsem tady na počítači přihlášený. I na ulož to a ze všech vlastně možných míst, kde bych to mohl mít zálohovaný, ten save mi ho smazal. Takže ho nemám ani v kompu, nemám ho ani v počítači, nemám ho ani na ulož to, nemám ho nikde. Jediná varianta je, že by mi někdo z vás prostě poslal nějaký starší save, ale můžu vám říct, že já jsem z tohohle tak znechucený a tak otrávený, že dost pravděpodobně prostě ukončím tady tu sérii, protože na tohle prostě nemám. Pojďte se podívat, co se tady všechno jako stalo. Jestli vůbec něco zbylo nebo ne, ale tady pes prostě pryč, tohle to je jako, tále, že jsou stromy pryč, OK, to jsou věci, které se dají jako opravit, jo, to, no, tady už je to v loji, že jo, tady prostě tále, jo, jasně, tále koukám, že i ten tunel podvodní je rozbitý, dobře, super, paráda, takže to je brutálně celý, totálně celý v hajzlu, OK, jdu se podívat sem. Jo, dobře, no, takže to znamená, tále to nějak svítí, teda koukám naše podvodní ty, ale ty by kurňa teďkon svítit podle mě neměli. Ty krása, to si děláš srandu. Jasně, já už nemám jídlo, dobře, tak fajn, tak já tady zabiju nějakou slepici. Pojď sem, nemám nic, prostě nemám u sebe nic, nemám jedno maso, super, děkuju. Koně. Koně mi tady přežili ty, jo, dobrý, tady nějaký koně žijou, super. Dobrý, tak koně nejsou takový problém, tamhle villageři. Ty jsou taky v rámci možností v pohodě, já se tam možná půjdu rovnou natěžit nějaký chleba, protože fakt jsem na tom, ty kráso. Takhle, tohle to, lidi, tohle to už prostě nedám dohromady, jako tohle to už nejde, to už prostě se na mě nezlobte a já už opravdu nemůžu, já prostě po tom, co mám furt problémy s počítačem a nevím co všechno, tak tohle to je fakt pro mě jako brutálně poslední kapka, tohle to fakt nedám, to nejde. Tále v obchodní středisko je sice jako zachovaný, ale podívejte se na to, tohle prostě nejde opravit. Nezlobte se na mě, tohle prostě nejde opravit. Jdu se ještě podívat, jestli mi aspoň zbylo skladiště nebo něco takového, nebo něco, ty kráso, to si děláš srandu, kámo. Ty brďo. To si děláš tam, že si ten někdo dal i tu práci s tím, že odbombil tady ten tunel. To není možný. A mazlík. No už to vidím. Jasně, super, ty kráso, tak to je v hajzlu tohle. Podívejte se na to. To je prostě úplně, dobrý. Dobře, co farmy? Farmy, jdu se podívat se mnou, jasně, jasně, to bych, hele, ale možná. Ne, dobrý, všechno pryč, tady si můžu vzít ty, tady si můžu zabít tady slepici, dobrý, super, mám tady další maso, paráda. Jestli ho teda zvládnu sebrat, super. Tady v tom není náhodou nějaký jídlo, já nemám ani jídlo, nic. Jasně, tak tam ani nejdu. Tady dole to možná vypadá, že to dokonce není rozbombený, ale tady chlapci po mě jdou, takže tam já ani chodit nebudu. Každopádně je to tam totálně rozmlácený, roztřískaný. Naše legendární výtforma je taky na Maďaru, koukám, super. Jsou tam vůbec nějaký víty nebo něco takovýho? Tady by mohly být? Ne, vůbec tady, to si děláš, ty kráso, i skladiště je v hajzlu. Ty vole, tak to je. No lidi, já se omlouvám za to, že jsem takhle zprostý a že tenhle ten díl je fakt takovýhle, ale podívejte se na to. Skladiště, jo jasně, já nemám feather falling, OK. Skladiště, hele počkej, ender chestka, tam by mohlo něco být. Yes, tady něco je, KPZka, tak beru KPZky všechny. Co mám tady v tom? Redstone, KPZ, lektvary, výbava. Bude ve výbavě, tak si dáme nějakou výbavu tady. Jasně, super. Hů, ještě, že mám tu KPZku, dobře, takže pojďme se trošku obrnit tady, malinko, tohle to všechno můžu dát pryč. Tady to si všechno nasadím.
Štít Perly si vemu tady, Lux si vemu tady se smitem tohle. Zbytek tady zatím nechám, zbytek úplně nepotřebuju. A ještě potřebuju klasickou KPZ-ku, tam budu mít nějaký hezky, tam budu mít nějaký jídlo, super. Ty krása, no dobrý, takže tady to vypadá, že tam jsou taky nějaký jako čestky, jako relativně v pohodě, ale... Podívejte se na to, tohle už prostě nedokážu obnovit. Tohle už prostě nedokážu obnovit, jako. Tohle nedám. Co naše farma, na ty, nebo farma, co naše mobtrapka? Jo, mobtrapku o tý neví, jasně, takže ta je v pohodě, ale k čemu mi to je, k ničemu, jasně, dobře, OK. Čeká se ještě najím teda. Ach, jo. Támhle to je taky náš lektorový systém, je taky pryč, co tady nahoře? Co tady moje zvířata? Jasně, chápu. Ty kráso, to je totálně rozbombený všude. Mapa pryč, všechno pryč. To snad není pravda, to snad není pravda, to se může stát jenom mně tohle. Jo, dobře. Loď, jasně, kterou jsme stavili v minulém díle, totálně roztřískaná, jasně, tady taky. Tady jediný, který, co přežilo, je tady ten most, který mě fakt jako sorry, ale tenhle ten most mě jako nevytrhne úplně. Ale Iron Golem farma totálně v loji, co tamhle nahoře ty farmy, ty podle mě budou taky naše dřevo farma, ta bude určitě pryč, to už jsem viděl, že to tam je rozmácený prostě. Já si myslím, že fakt ty krása, to je prostě, to si děláš tam, proč mi takhle rychle obejvá jídlo? Jo, tady nám přežili dvě krávy, super. A tady to je totálně na maděru. Kámo, víte, jaký to bylo práce tohleto všechno postavit? To prostě až teď konci podle mě člověk uvědomí, kolik práce to bylo tohleto všechno dát dohromady. Co naše vůbec... Počkej. Tak, pojď. Co naše to? Počkej, já se ještě podívám tady. Jasně, dobrý. Tady se ani už dělat ani nemusím. Dobře. Ještě se jdu podívat na dvě věci, které chci zkontrolovat. A pak jako už to vypínám a jdu brečet někam do kouta, protože tohle jasně. Jasně, tady to je taky rozbombený, ten prostřední strom tam vůbec není, aha, dobře, tohle to jako dodělal, dovedete si to představit, že bych tohle to všechno měl opravovat? No, tak to já nedám, tohle. Tak to já prostě nedám, už na to nemám, ty vole. Jdu se ještě podívat do Nedru, jako, a to je poslední věc, kam jdu, pak už normálně, nevím, pak... Nevím, prostě já nevím, co budu dělat. Já fakt nevím, já nevím, jestli má cenu vůbec začínat novou sérii. Jestli mi to nevzalo úplně všechnu chuť, prostě. Super, tak tady to je taky prostě zbavený. Nic, tak já na to fakt kašlu. Jo, zabij mě, klidně mě to je jedno. No, jasný, teď se tady odsaď. Dobrý mě, tak mě zabij, mě to je jedno. Zabij mě, pojď. Zabij mě se všema KPZ-kama, to už je fakt jedno. Ach jo. Jasně, no. Dobrý, no, jsem tady na spawnu svým, dobře. Tak jo lidi, já už na to nemám, já tohle to prostě ukonču, nevím co dál, ještě si to rozmyslím do příštího dílu, ale... Já ještě zkusím vygenerovat nový svět, jestli, nevím, jestli to není nějaký bug nebo něco takového, ale... Tak já už ničemu nerozumím, já už reálně ničemu nerozumím, můžete mi vysvětlit, jak je tohle možný? Lidi, já jsem dal vytvořit nový svět a podívejte se, kde jsme. Já nevím, jestli to tady někdo poznává. Tady tu jeskyně dolů, tady tu druhou jeskyně dolů a hlavně, jestli někdo pozná tady to. Tady to prostředí. Tady tu, ty si děláš srandu, kámo. Tak teď to začíná být už hodně divný. Lidi, tady to je svět, na kterém jsem začínal. Tohle to je můj... Svět, který se mi vygeneroval ze začátku, když jsme před 6 lety začínali, tak tady jsem začínal, tady máme naší bázi. To není možný. Támhle máme spawn. Tak tohle to je mega hustý. Jo, ale tohle to je už jiný, jasně. To je, protože to je jiná verze, no jasně, tady to vypadá, jako tady to je brutálně stejný, skoro podobný, ale tady už je to trošičku jiný, no. No nic, to jsem chtěl jenom zkusit, každopádně... Ach jo, lidi, vůbec nevím, co mám teďkom říct, co mám teďkom dělat, ale dost pravděpodobně, jako na to nemám, dost pravděpodobně tu sérii Minecraftu ukončím, stejně už měla skoro 300 dílů a spousta z vás tam fakt psalo, že už to je takový natahování a podobně, nevím, jestli začnu někdy novou, ale teďkom natáčíme tu novou sérii z toho, z té survival mapy,
tak z těch Floating Islands, nebo jak se to jmenuje, takže to asi dotočíme, ale já už fakt na ten Minecraft kašlu, já už na to prostě nemám nervy, nedá se to prostě streamovat nic, už prostě na to nemám. Takže jo, nevím, já prostě nevím, co mám říct. Nic, každopádně pro našek už to bude všechno, děkuju moc za zhlédnutí a čau. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a já se vám musím omluvit, protože samozřejmě to celý video, který jsem dneska vydával, byl takový trošku prank, protože dneska doufám, že by mělo být 1. apríla, respektive 1. dubna a mě to vyšlo hezky na neděli, já jsem si řekl, že to bude sranda vás takhle trošku napálit, tak doufám, že se na mě za to nebudete zlobit, každopádně náš svět je úplně v pohodě, celý jsem to tady odbombil, já trvalo mi to docela dlouho, jako nevěříte, jak je docela náročný odbombit to tak, aby fakt všechno bylo zničený, fakt jsem tady nevím, jak dlouho běhal prostě a to a bombardoval jsem to, ale byla to hrozná sranda, ale nebojte se, tohle to se podle mě stát fakt reálně nemůže, protože ten svět mám tolikrát zálohovaný a takže tohle je tak strašně nepravděpodobná varianta, teď doufám, že to nezakřiknu, teď to tady třikrát zaťukám, ale doufám, že ty, který to, podle mě to fakt muselo 99% lidí odhalit hned na začátku a doufám, že vás to pobavilo, můj herecký výkon, moje herecká etída v tom, jak jsem strašně smutnej, dělalo se to, hrozně těžce se mi to natáčelo, hrozně těžce, nebudu vám lhát, protože nejsem herec a tohle to mi prostě nejde, každopádně, jak jsem teda říkal, svět je v pohodě, já doufám, že jsem nenašel takový ty, který budou říkat, jo, tak díl zase o ničem, prostě tohle tamto, berte to jako pobavení, že to bylo zase něco trošku jinýho, příště se už vrhneme na to stavění tí lodi a dostavíme ji, ale já jsem vám chtěl jenom takhle ještě na konci říct, že to teda byl apríl a vy z vás, který jste tomu věřili, tak jste byli napálený a tak, no. Každopádně, pro dnešek už to bude všechno, já vám děkuju moc za zhlédnutí. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě dejte like, budu za to hrozně moc rád a já se na vás samozřejmě budu těšit příští týden u dalšího dílu Let's Play z hry Minecraft, kde teda už budeme normálně pokračovat, dostavíme tu loď a podobně. Nicméně, pro dnešek to bude všechno. Díky moc ještě jednou, mějte se a ahoj.